Tomáš, A co? no co roz, že byl s Macurou v kontaktu, tak já mi se Olezo koupil hned a ty až po prvním odvodu do zbečí. Počkej, Macura dělá kalu z bečí? No, Kdy? to ty já jsem to tady možná 2 měsíce předtím. Krcelý, ty vole. Ty já myslím, že jste spolu chodili pinkat a tohle, že to bylo dávno uzavřený a to a... Někde, já vím, že ho znám Lomka, někde se to... No, to bylo chytlo. To on by to? Ček, jsem ti to říkal. Jak to bylo před 2 rokama, když jsme seděli u bowlingu? To? Jsme byli na 99% už ve Spečníku, nám stačila jenom čárka. Chceš vítek třeba nebo? To by starý nebyl. 2 roky zpátky, když se to tady sralo, tak Macura tady byl a na 99 tam stačilo udělat takhle čárku a byli Chceš jsme ve ještě Spečníku, pitovat a už nebo by to prosím? tady Děkuju. nebylo. Já si dám malý pivko ještě jednou. Ne, jde si Velký, no. velký. Jsi velký kluk, nedělej zloby syny. Tak ještě jednou já tam. Vítězný. Tyhle partie, vole, jsou malý. Až budeme na víkend, tak to bude bujarý, no. Ne, to jsme zavrhli dávno, nebo já, jo. Já pak budu rád s tím Jo, svatým tak za pěčku, asi, jo. Víkendy, ne. No, tak to se tam může tlačit, že jo. Já si vzpomínám, když jsem tě kupoval přes bráku, tak jsi neměl čas. Hrál Přebor lesních samot a říkal jsi, já nevím, Hrtička já měl kosmoris. možná, a nevím, já mám malý, já mám rodinu, já mám prcka, já nevím, jestli budu hrát a koukám, že dneska už jsi v divizi, vole. Kdo říkal, vole? No, o kom asi mluvím, ty doktore, vole? Neblázen, vole, v divizi, vole. Pokojice, No, tak hrál ráno. svůj bráku na trénink sem, jste by bylo mohla, to pedalo. V Bukovici se taky hrálo, že jo? No, vím, no. Jeden rok, ne? Asi, no. Já jsem byl taky na jedním zápase. Nevím, museli být ještě 2 lidi.